Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Kingdom. Máme tady neskutečné množství inženýrů, stavitelů, což je víc, než bych si přál, abych jich měl. A máme moc peněz, musíme to utratit. Za co to utratíme? To je strašný, co? Mám moc peněz a nevím, za co to utratit. Postavíme si rytíře. Já nemám lidi, no. To je ten problém, že já nemám lidi. Je den 18, takže jsme v klidu zatím. Nebo v klidu. Nečeká nás měsíc. Hele, lidi. Člověk. Další člověk. Lidi. Tak. Teď asi nebudeme muset upgradeovat tuhle svatyni. S tou si počkáme na krvavý měsíc, si myslím. Nebo možná se to hodí i při útoku, že? To by se mohlo hodit i při útoku. Když útočíte na ten portál, tak by se to mohlo hodit. Jo. Jenže problém zase je, že když budeme útočit, tak musíme zaútočit asi brzo ráno. Musíme zaútočit brzo ráno, protože je to daleko, tak aby tam oni stihli dojít. No a kdybychom to chtěli mít blíž, tak bychom museli tady zbourat už ten kemp. A to já nechci, protože se tím připravím zase o lidi. Už na nás jdou, hele, stihli to, paráda. Ty kráso, naz, to je taková smrští šípů a jde. Ty bláho, hoši. Vy jste normálně elitní jednotka tady. Elitní jednotka střelců. Co tady? Tyjo, tady je králíků. To je peněz. Se mi tady rodí králíci. Díky, to se hodí. Hele, 19. No, teď se musíme připravit. Ty krás. Ježíš, tak už si oddechni, koní. To je hrozný. No díky, ale já to teďka... Já to nemám kam dávat ty peníze už. Hoši. Tady to mám dávat kam. Dělejte, šup, jdeme. Nemůžu to upgradenout ještě jednou? Nemůžu. Tohle se taky bojím. Že když to pokácím ten strom, tak mi zmizí kemp. A já mám takový, já nevím, no, já toho obchodníka teďka. Úplně si nejsem jistý. A teď si nejsem jistý, bude krvavý měsíc teďka? Nebo až příští, teďka ještě nebude, ne, teď je 19, tak ještě nebude. Neměl by být. Nic, tady naverbujeme další lidi. Ještě hoši. Upgradeneme tuhle na dvakrát. Protože já se sem už pak nebudu vracet. Takže abychom měli silnější zdi. A nebo na třikrát. Hele, peněz máme dost teďka. Takže takhle naplno. Doplna to upgradeneme. Budeme mít hradby úplně nejvíc upgradenutý a měli by snad něco vydržet. Na obchodníka si kašleme teďka. Protože obchodník je dobrý, když vás převálcujou, když přes vás projdou a ztratíte jak ty inženýry, ty stavaře, tak farmáře, tak lučišníky. Jo, protože... Tyjo, ještě jsem to začal stavit, protože ta srnka to... stihla zabít tu srnku, která tam běžela. No, víte to, kolik tady peněz, to je hrozný. Oni tady stojí u toho. A zabijí všechny ty králíky, co tam vylezou. No, teď je problém, že oni to nestihnou postavit asi. Uvidíme, snad to stihnou. Dá se,
Dá se ještě něco upgradeovat? Dá se tohle to upgradeovat dál? Nedá už co? Tohle semka sem furt běží, chudák. No teď to necháme, tu druhou necháme dojít hezky zpátky. Nebudeme to upgradeovat dál. Dělejte, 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 dělejte. A on už tam nikdo nestačí asi ani... Ježíš, kam to mám dávat ty peníze? Nech si to. A jo, stihnu tam dojít, ale ty stavaři by měli teda jako rychle... No, to nemám kam dávat ty peníze, oni to vezmou, ty stavaři, to je jedno. Ty stavaři by měli rychle odejít teda, protože... Já vím, ale já to nemám, nechci nic, nechci peníze. To je hrozný, jak je to úplně náhodný. A občas prostě ty peníze nemáte. Už na nás útočí tady, jo. Au, já jsem si zabil vlastní lučišníky. Wow. Jež. Ale člověk, pojď. Jež, Teoši. No, jo, oni, to nejsou jako asi pluska úplně, nebo jako vypadá to jako pluska, to jsou jako, že se to třpití, jako že to je, vylepšený ta zeď. Takhle to asi mysleli, no. Vývojáři. Tak, dobře, máme tady zase ty bláho, co já mám dělat s těma penězma, ale víte to někdo? Já to nevím teda. Já to nevím. Hele, počkej, já to můžu upgrade. Ne, to je útok vlastně. Aha, to je útok. To není upgrade. No, už mi to přepadává do země. To je bomba. Hele, tady jsou nějací... No jo, oni mi zabili ty stavaře, že jo? Protože útočili i zleva. Pojďte to rychle upgradenout. Tak, šup. Musíme, upgradeneme lučišníky. Musíme upgradenout lučišníky. Ne, seru. Kašlu na to. Tady to vezmu. Cestou toho nazbírám. No. Tak. To stačí. Rytíře máme na max. Tak, lučišníky nabereme. Tady upgradeneme lučišníky. Taky asi naplno. Hele, tyhle si naverbujeme. Běžte, hoši. Ježišmarja, unavenej. Lučišníci půjdou na max. Potřebujeme jejich co nejlepší výkon. Aby dokázali... No jo, já vím. Aby dokázali všechno zabít. Hlavně se trefit, to je nejdůležitější. Teďka hlavně neudělat žádnou blbost a nenechat prostě některý lidi před hradbama, jakože ty inženýry, ty stavaře. To bylo blbý. Ale ono je prostě pitomý, že oni to dostavějí, že jo. A zůstanou tam, jako stojí tam. Čekaj, já nevím na co. Kámo, co tady děláš? A zlověstná hudba, už se to blíží. Tady jsou inženýři připravení na katapult. Dáme další luk. Možná jednoho inženýra postavíme. Tak. Protože jsme o dva přišli. Musíme nasbírat peníze. Tyjo, tady je lidi. Musíme sebrat peníze hlavně z té farmy teda. Tak, z té farmy a od těch lučišníků. Možná bychom mohli... Teď otázka, jestli oni půjdou zleva nebo zprava, no. Co? Jdete zleva nebo zprava? Zleva se nic neděje, takže jdou zprava. Aaaa, rychle doprava!
Rychle doprava. Tam to bude asi hrozný masakr, já tam ani nestihnu dojet. Normálně. No tady je hrozný masakr. Ježišmarja! Ty bláho, kolik jich tam je? 2, 3? 3, 4? Wow. Wow, ale nedostali se ani přes první zeď. Ty kráso, vidíte to? A protiútok. Protiútok. Na ně. Všechno doplníme. Nejdou všichni lučišníci, jdou jenom s těma rytířema ty lučišníci. Jo, každý rytíř, jak to, že má jenom 2? Měl by mít 3 přece, ne? To nevadí. Hele, ale jsme v klidu, zvládli jsme to, nemusíme nic opravovat, nemusíme nic vylepšovat. Ty kráso, to je paráda. Já vezmem ten zlaťák, až zmizím. Ještě tady postavíme nějaký lučišníky, ať jsou v zásobě. Tak, super. Pojďme se podívat na naši útočnou jednotku, jak se jí daří. Teďka by měl být klid, že jo, po měsíci. Ale tady naverbujeme dalšího chudáka. No, on trvá, než tam dojde, to je ten problém, že jo. On trvá strašně, než tam dojdou. My se musíme přiblížit k tomu portálu, že jo. Tam musíme rozšířit tu naši osadu. A letím se zase připravíme o ty kempy, no. To je prostě takový trade, který si nejsem úplně jistý, že chci ještě udělat. Ale zase ta útočná jednotka už se nezvětší. Ten rytíř evidentně bude mít vždycky jenom, já myslel, že 3 lučišníky u sebe, ale on má asi teda 2 jenom, nevím. Přijde mi, že možná nějací asi zahynuli během toho útoku, tak asi proto má jenom 2, proto mají, ale že by od každého zahynul jeden, to by byla moc velká náhoda. Tak možná mají asi prostě opravdu jenom 2 lučišníky k sobě. Takže uvidíme, co to udělá teďka. Samozřejmě tím asi moc nepotěšíme. Jo, my ho aktivujeme, ten portál, taky tím. Aha. A má nějaký život jako ten portál nebo něco? Ty rytíři jsou takový spíš jako zdi chodící. Ty rytíři jsou chodící zdi. A oni toho moc jako, ten jejich útok je vždycky tak jakože až pozdě většinou. By mě zajímalo teda jako, jak dlouho to bude trvat. No, máme 14 minut v epizodě skoro, tak uvidíme. Hele, další. Aha, takže zemřel. Takže jsou 3 na rytíře. Já to tušil. Díky, ještě mi donesl peníze. Super. No, mě fakt zajímá, co se stane, jako, že ten portál se zbortí a objeví se zase o kus dál nějaký jiný. Ty král. Co to bylo? Ty vole. Wow. Rychle, utíkej. Za tebou je armáda. Jo, je, furt. Katapult. Jo, katapult stihl. Ale obrovská armáda. Máme upgradeovaný zdi, upgradeovaný lučišníky, tak by to mělo být v klidu. Ty král, to bylo něco. Co to bylo?
Lítající švejdi. 3. Zvládneme to. Hoši, já vás chci vidět v akci, protože minule jsem přišel jenom o jednoho lučišníka. Jo, jednoho, ne. Co to bylo? Jak to, že to odhodilo takhle? Tak, ale musíme... Přišli jsme tam teda o tu naši elitní útočnou jednotku. Přišli jsme tím i teda o peníze nějaký. O dost, protože jsem tam rozházel spoustu peněz. V panice jsem zahodil peni... Dobře. V panice jsem zahodil peněženku a utíkal jsem za maminkou. A už mi to přepadává, dobře, tak kašlem na to, jdeme zase zpátky. Musíme se podívat, ale co se stalo s tím... S tím portálem. Mně přišlo, jakože on prostě praskl a je po portálu. Hele, lidičky, vás potřebuju. Odnesli mi dva lučišníky, myslím, že jednoho nebo dva, teď nevím. Tady jsou ty mý elitní vojáci. Ale budeme to udržovat upgradenutý, ať sem nemusím furt jezdit. Zase unavenej. Je to zničený ten portál, nebo není? Jo, je to zničený, tady byl ten šummejt. Výborně, takže jakmile to zničíme, tak z toho vylítou všechny ty potvory. A vrhnou se na nás. Co to znamená ale pro nás? Ví to někdo? Co to pro nás znamená? Je to dobře, je to špatně? Posunul se ten portál o kus dál, najdeme tady najednou druhý portál. Hele, kempy, můžeme, myslím, že bychom mohli začít se rozšiřovat tady doprava. Co? Jo, najdeme tady další portál. OK, takže je to, jak jsem říkal. Zničíte jeden, objeví se další o kus dál. Takže teoreticky asi se nebudeme moc dostat kolem dokola, že jo? Že jako to, co jsem říkal v minulých epizodách, že kdybych jel dostatečně dlouho na jednu stranu, tak se objevím zase na tý druhý. Takže takhle to asi nefunguje. OK, dobře. Verbujeme spousta lidí, snad na nás nikdo nebude útočit. Útočí. Vemte si peníze, hoši. Já jedu pryč. No to mi zabije, ale tyhle ty všechny, co jsem naverboval. To se bude muset rychle rozšířit, abychom se dostali co nejdál, no. Bude stát hodně peněz teďka. Tenhle tábor zrušíme. A rozšíříme se sem. Tady budeme moct postavit novou farmu. Tak. Ale dobrý. To nebylo tak hrozný. Musíme postavit nějaký nový lučišníky. Tak. A jdeme na to, jdeme kácet, jdeme stavět, jdeme se rozšiřovat. Teda prvé ještě zaplatím tohodle. Tak hoši. Jdeme na to. Tohle ještě nejde teďka. Tady je další a myslím, že cestou bude spousta těch, který jsem si najal a oni je sejmuli. Mm-hmm. Přesně tak. Tady by měly být někde další. Dva aspoň. Co? Viděl bych to tak, že se rozšíříme asi sem. Možná k tomu... No, ne, rozšíříme se zatím k tomu druhému táboru. Nebudem to moc hrotit zase. Rozšíříme se k tomu druhému táboru. Problém je, že oni to nebudou... Že tohle ty dva tábory jsou poměrně daleko, takže se budeme muset rozšiřovat... Budeme se muset rozšiřovat potom... Kolikáte je? 23. Wow. To je za chvilku krvavý měsíc. Takže teď to nebudeme hrotit. Pojedeme tak nějak jako... Uděláme... Vokus se posuneme a
pak po tom krvavém měsíci se posuneme hnedka. Prostě na max. Co nejvíc to půjde. Hlavně, abychom měli dost peněz, abychom tam udělali tu farmu novou. A... Nice, hoši, nice. Tady stihneme udělat věž. Nebo to aspoň pokácet minimálně. Farmu stihneme udělat. Jo. Ne, farmu, na farmu kašleme, protože... Protože tady je věž a tady není žádná zeď nikde. Zeď je až tady, což je... to je tak bytomý. Na farmu kašleme, uděláme jenom věž tady předsunutou zase, jako jsme to dělali. Jako jsme to udělali vlevo. Mraky hlučišníků. Je super. Tak, druhého rytíře potřebujeme, hoši. Dík. Super. Co vlevo, jak to jde? Budeme muset zajet pak doleva před krvavým měsícem upgradeovat věž. Už to nemám zase kam dávat, sorry. Nemůžu to vzít. Bude mi to přepadávat. Vemte to někdo, ty peníze. Já přesto nemůžu přejet, mi to přepadne. Mi to přepadne do toho, do vody. Nechci nic, teďte, nechte si to, šetřete. Dejte to do banky, na vysoký úrok. Tak. Do zásoby nějaký luky, ať nově naverbovaní mají co. To stačí takhle. Ať nově naverbovaní mají... co dělat, ať tam nestojí jak blbci. Co ty tady? Máš být dávno doma. No, hele, teprve teďka přišli ti ze zádu, no. Co jsme naverbovali. Au. No, ty mi je zase hezky sejmuli. Ale dobrý je, že oni, no, oni nestačí sice dojít. Nice. Tak, jdeme na to, hoši. Jak to, že ještě nemůžu? Já musím ještě pokázat tyhle stromy, jo. No to je oprus. Pojďte. Tak. Kolik je? 24. Pak už tam nepojedeme. Takže to jdeme upgradeovat tady naplno zase. Jdeme to upgradeovat naplno. A pojedeme upgradeovat i doleva zdi. Ty jsou důležitý. To musíme stihnout. Doufám, že teďka už pokáceli ty stromy, ať můžu hnedka jim zadat stavit tu věž i. Oši, dělejte, já to potřebuji ale stihnout. No, nestihneme to. To nestihneme takhle. No, postavíme věž asi, ale... No, nepostavíme věž. Ona nejde stavět. Ne, jde, teďka teprv. Tak stavte. Ale... Je pozdě. Vezmeme si peníze zleva zase teďka. Nebudeme nechávat vlevo tolik uložených peněz. Mě zajímá, jestli mi ty peníze mizej, nebo jestli je fakt všechny poctivě si nechávaj. Tihle jo. Tihle určitě, ale co ti další? Ty farmáři, protože tam mi přišlo, že měli strašně málo peněz. Tak. Ježíš, těch peněz, ty věže. Ty kráso. Hele, tak tahle, tenhle svět opravdu tady, ale koupíme si tohle. Tady opravdu já nemám problém s penězma. V té minulé hře tam to bylo hrozný s penězma. Hoši, já bych vás naverboval, ale vy to už domů nestihnete.
Já to tak stíhám k té svatyni. Dělej. Musíme to upgradeovat. A už jdou na nás. Už jdou na nás, ale to není krvavý měsíc ještě. To je nějaká menší vlna. Ne. Tak, vemte si nějaký peníze. Stíháme to. A jsou za mnou určitě, co? Já se nechci obracet. Já to nechci vidět. A jsou za mnou. A vem si. Vem si peníze. Tak. Zapte je! Díky, kryjte mě. Au. Šmejde. Aspoň to spadlo do vody a nebudeš to mít ty. Hele, ty peníze vy mi dáte, nebo teď mi je nedáte asi, co? Kdo je vzal ty peníze? Z té věže. Z té věže vypadly kvanta peněz a někdo mi je vzal. Tady je lidí. To je paráda. Já to už nemám ale jak vzít. Ne, padá mi to do vody, ach jo. Tak, dobrý, hele, to stačí. Epizoda dlouhá. Nastává, bude krvavý měsíc. Ježiš, tady útočej. No tady nám útočej. Tady nám teda útočej. Tak. Vemte to. Díky, protože já tady jdu stavit ještě věž. Takže já vám moc děkuju za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Kingdom. A já se budu zase těšit někdy na příště. Tak čau.